Před každým malováním je nutné povrch nepenetrovat. Já jsem v našem případě zvolila barvu HET, takže penetraci mám taky od HETu, s tím, že na štukové omítky mám tady Agrund a na stropní sádrokarton a Bugrund. Zde věcí je zajímavost, že tady ten přechod vzniká kvůli tomu, že tady už je penetrace a tady ještě není. Všechny potky asi nevím.